Nyní si ukážeme jednoduché cvičení pro bederní páteř. Sedíme, no dolní končetiny jsou rozkročené, opřené pevně o podložku. Předkláníme trup, nejprve na přímení, břicho je pevné. Pak uvolníme do hlubokého předklonu, ruce i hlavu, ramena vyvěsíme dolů. Vracíme se vyhrbeně, nohy opíráme silně do podložky, aby pohyb probíhal v kyčlích. Otočíme se k pravé noze. Sedací hrboly jsou stále oba opřené o podložku a opět předkláníme napřímený trup k pravému stehnu. Povolíme, uvolníme, vyvěsíme hlavu, ramena, bederní páteř. Opřeme pevně nohy o podložku a vracíme se zpět. Snažíme se stále udržet oba sedací hrboly opřené o podložku. Cvik provedeme i na druhou stranu. Nakonec uvolníme bederní páteř v rotaci. Dáme levou ruku na pravé koleno a rotujeme bederní, hrudní, krční páteř, naposledy hlavu. Pravá ruka se chytí zadního okraje židle, dotočíme. Dýcháme do břicha, páteř je stále napřímená. Vracíme zpět. Stejný cvik provedeme na druhou stranu. Pravá ruka se chytí levého kolene a rotujeme páteř doleva. V napřímení dýcháme do břicha. A zpátky.